Dobrý den. Dnes vás zdravím ve vánočním duchu, protože vnímám, že i vy již přemýšlíte nad vhodnými dárky pod stromeček pro své nejbližší. Pro mě osobně jsou tyto Vánoce časem, který velmi ráda trávím především se svou rodinou. A dárky považuji spíše jako poděkování mým blízkým za celý rok naší blízkosti, podpory, spolupráce a vzájemné lásky. Už od svého dětství jsem milovala především tento předvánoční čas, který jsme trávili s mými rodiči a sestrami při psaní dopisu Ježíškovi, nakupování, pečení cukroví, úklidu našeho domova a zdobení větu i stromečku. Dodnes vzpomínám, že rozbalování dárku by nemělo takovou váhu, kdyby to nebylo podpořeno právě těmito zážitky z příprav, samotnou atmosférou při rozbalování dárku a nakonec smíchem i radostí při našich společných hrách. Tento model jsem pak úspěšně aplikovala také při výchově mých tří dětí. Z jejich reakcí jsem si každé Vánoce znovu a znovu potvrzovala, že toto období není o dárcích, ale o našem společném čase a pohodě, kterou jsme dokázali dětem v průběhu celého vánočního období vytvořit. Téměř 40 let pracuji s rodiči a jejich dětmi. Také od nich slyším, jak velmi smysluplný dopad má na jejich děti pozornost a společně trávený čas. A proto produkty, které nabízíme v Kenny Shopu, mají spíše charakter doplňku pro vaše pohodové rodičovství. Mají vám usnadnit péči a inspirovat vás k tomu, jak podpořit zdravý vývoj vašich dětí a jak s nimi trávit společný čas. Jsme česká značka a dbáme na to, aby naše produkty byly vytvořené tady v Česku. Díky tomu, že podporujete nás, podporujete také české podnikání i tradici. My jsme pro vás tento rok pozvali do Kenny Shopu Ježíška, který je nedílnou součástí našich českých Vánoc. A spolu s ním vám přinášíme poděkování za vaši podporu, důvěru i výběr naší značky. Proto jsme se rozhodli vám tyto Vánoce darovat celkem 30 000 Kč pod stromečkem pro zdravý vývoj vašich dětí. Pokud vás to zajímá více, klikněte dole na odkaz a tam získáte podrobnosti. Sledujte nás. Každý týden ve středu se teď potkáme a já vám ukážu, proč máme některé věci v našem e-shopu a co byste mohli pořídit pod stromeček svým milovaným dětem právě vy.